tam jede taková móda tohle mováníčka. Všechny dámy mají Chanel takový... trochu. To je Chanel, to jo? Je Chanel, ano. Aha, já jsem se takhle díval na Zprávy ve světě, to nikde jsem neviděl, ty. Ono to teda působí spíš jako cibuláček takovej český. Ale to, tak to je moje gusto, že jo, proti gustu žádný špital. Já si teda myslím, jestli vás to teď neurazí, ale už tam nejste, ten trend zpravodajství je přesně na druhou stranu. Deformalizovat. Více civilní, že? No a v papírech klidně. Hlavně dobrý zprávy. A třeba spolu mluvějí. Ty, co to moderujou, to trošku komentují. Ne moc, ale třeba si něco řeknou. A jsou v papírech a mluví a jaký mají notebooky, to je jedno. A u nás je to takový akvabely zároveň. Je to trošku nebo divadelní na představení. Moje gusto, na, já jsem byla ráda za tu změnu v tom smyslu, že jsem cítila, že po těch letech je potřeba tam udělat nějakou radikální změnu. Je pravda, že možná na vkus lidí českých byla až moc radikální, že my jsme daleko více konzervativní, takže se do toho samozřejmě spousta lidí obulo. Ale mi nepřijde ten směr jako úplně špatný. No tak byť třeba vy koukáte na to, jak kdo chodí a jak se kdo kouká. Ne, tak já koukám na nejlepší světové televize. Chápu. V rámci zpravodajství a srovnávám je se zpravodajstvím ČT, protože to je, jak všichni víme, vlajková loď. Ano. No, takže si říkám, proč oni dělají akvabely a jdou tímhle směrem, když ty ostatní naopak dávají najevo, že tyhle věci jsou nepodstatné, protože důležitý jsou zprávy a třeba ten jeden nebo ty dva, často jsou dva dneska, co to jako modero komentujou. Mm-hmm. Oni jo, to rozumím, tak úplně jenom neříkají. Oni k tomu říkají ještě často nějaký svoje ty. Ale jak ono to dneska je v český, nebo ještě, když jste tam byla, že se to čte a plus... Je tam invence v rámci rozhovoru, ale... Vy jste si chystala vlastně třeba večerní zprávy, tak vy se na tom nějak podílíte? No samozřejmě, tak jo. Já jsem vlastně zodpovědná za... Nebo jsem spoluautorkou těch textů, které tam čtu. Dobře, a to začnete kdy? V poledne třeba se dívat, co je jako... No je samozřejmě, porada raní, tak je ranní porada, ale na tu moderátoři večerní nechodí. Tam chodí redaktoři, vlastně dostávají práci a domlouvají se, co kdo bude natáčet, co se děje. Reportáže. Kam se vyjede. Pro moderátory to začíná, řekněme, popolední, ale to gro té hlavní práce je samozřejmě k večeru, protože tak, jak se ty lidi vrací, tak vlastně s vámi prodiskutovávají to, co oni natočili, jakou mají představu, vy se musíte domluvit s editorem. Těch položek v tom bodovém scénáři je dneska asi 80, takže... Jo. Ten fofr a stres a pak se musíte jít převléknout do kostýmku. Pak je tam převlek, pak je tam převlek, náročný líčení převlek. Taky. Tak líčení to je pohoda, to je pořád stejné. To se zachovalo, to je pořád stejné. To trvá tak půl hodiny až hodinu. Půl hodinku, hodinu. Podle toho, v jakém stavu přijdete do té maskérny. Někde je to lepší, někde je to horší. Tak já chodím tak, že u mě to trvá 5 až 10 minut. Až tak dlouho u vás? Hmm. To bych si je to večer, to už se malinko pomšelej, ale... Tak u ženských model, tak to trvá déle. No ale čili vy si, jak si s těma zpravodajícema, co přivezou reportáže a s reportérama uděláte ten koncept a i ty texty tak k tomu a tak dále, jo? Ano. To já právě nevěděl, jestli to je rozdělí na to, že to vám všechno nachystá a vy ne, to trpá. Ne. Tak to už by se to vůbec nedalo dělat tak dlouho. No tak ale když si to tak bylo, že jo, že byli ty čtenáři, tak já myslím, že v komerčních televizích to tak bude. Asi ano, já nevím, neznám prostředí komerční televizí. Tam to jenom přečtou. No tak když se na ně podíváte, umíte si představit, jak si to chystá ty zprávy? Ale ono vlastně na tom čtecím toho musí být, protože zatímco jinde je čas o minutách, dnech, týdnech, v tom zpravodajství se počítá všechno na vteřiny. Tam, když máte... Jak mi to říkali kolegové, když jsem byla příliš poetická, tak mi editor říkal, ty jsi dneska hrozně poetická, tečeme, potřebuji, aby si to další studio stáhla o 10 vteřin. Víte, co to je na 30 vteřinách stáhnout 10? Vy. A já jsem mu říkala, to nelze. Ve zpravodajství budu jako kulomet. No, a vynechat ho. Tak. Já to znám z jiných, ne ze zpravodajství, tam je to ještě horší a tam je to podobný. Ještě chvilku mluv, máme tu poruchu. No. Což je výborný pokyn. A je to, člověk má tuhle tendenci říct, prezident Obama přijel osobním vozem, který jel po silnici z letiště. Já,
No a to v tu chvíli začnete sbírat informace i z těch porad. Všechno se vám to začne spojovat a vy a mluvíte a už vám tam naskakuje, co řeknete jako do další větu a vzpomenete si na to, že jeden kolega tam vyprávěl nějakou historku, jak speciálně u prezidenta Obamy snad leží v těch obrněných vozech nějaký ostřelovači pod podlahou. A říkáte si, můžu to říct? Je to vlastně pravda? Říkal ten kolega, že to je pravda, nebo že to je drp? Jo, nebo skončí v půlce cesty. Někteří lidé v prezidentově vozidle dokonce leží. Tak. Ale, no dobře, a tak to jste nechala. Přitom ale tak dámou děláte pořád? Tak dámou skončil. Skončilo. Já teda nejsem fanda na tyhle ty pořady. Přišlo vám to příliš ženské? Ne, ženský, jako, no to já jsem tady nedávno to probíral, to jako to dobrý ráno, teda to sama doma, že jo. No ne, že jsou tam jenom ty ženy, tam měli čtyři. A nebyly, myslím. No ne, ale chlapi nemají takový pořad. Chlapi mají všechny ostatní pořady. Prosím vás. No skoro. Ale já bych chtěl tah mužem. Tak si nějaké udělejte. Že by tam tři muži říkali prostě tak to svoje můžete. Dojmy z žen a soužití, že? Ale ženy vždycky s tím přijdou, že jako budou ale ty ženský... Ale ono to nebylo, tak my jsme to nepojímali rozhodně žádným feministickým způsobem. Spíš to byl pohled na aktuální dění ve společnosti očima... Žen. Očima, no to ano, očima žen, ale očima lidí, kteří by se třeba do té televize normálně nedostali. Já někdy to bylo takové zvláštní spojení. A muže jsme tam měli taky? Je, no já vím, my jsme tam měli muže výjimečně jako atrakci. No. Ne. Přiveď ho, Alenko. A ta, to není ale, pravda. To nebylo, já jsem to párkrát viděl, ale jako studijně, protože... Vám se to nelíbilo. Ne, já jsem dlouhodobý bojovník proti tomuhle tomu já vím, odlišovat to, ano, protěžování žen na jedné straně a mužů na druhé. A já myslím, že to straně. Není dobrý pro ty pořady, že dobrý jsou ženy a muži spolu. Ale já s vámi souhlasím. Tak tady to byl takový pokus prostě podívat se na svět ženskýma očima. Sama doma ne, je já bych pořád. To snad ale nesrovnávala. No já jo. Já ne, no, ale to se jedno, neschodne. No a tak byste mohla nachystat nějaký pořad, kde by byly ženy s muži. No, to by se mi líbilo. No, vidíte to. A trápila jste se v tahu s dámou? Ne, já jsem se tam netrápila, já jsem si to docela užívala. Jo. No, protože to byl takový pořad vytvořený na koleně a dělali ho lidi, kteří mě bavili. No to jo, tak to já nic proti těm lidem, jenom ten koncept mě vždycky přijde takový zastaralý. Asi proto ženy. To zrušili. To víte, proto žijeme ve století mužů, ve světě mužů, prosím takže tohle století mužů. Chlapi ho zrušili, ten pořad. Mě ho zrušili, ne, mě ne, nám ho zrušili. Ale století mužů je tohle? No já mám ten dojem. No to máte ten dojem, ale není to tak. Není to tak. Ne. A když se díváte na všechny parametry mužů, tak muži jediný, co ztrácí, je mužství. Cože? Nějaká paní něco řekla hned. No. A vidíte, a vy jste se hned ozval. Ne, já jsem chtěl tu připomínku zachytit. Dobře, a tak chtěla byste něco takového dělat, nebo něco v televizi dělat? Jo, já pevně doufám, že... Tak já jsem odešla protože já jsem zjistila jednu podstatnou věc. Když jsem 3 nebo 4 roky poslední vysílala nějaký, ale asi možná až příliš nenápadný signál, že bych stála o nějakou změnu, ale že bych třeba o ní stála právě v rámci České televize, tak jsem zjistila, že to prostě nelze. Ve chvíli, kdy vás mají jako moderátorku hlavní zpravodajské relace, tak občas nějaký jednorázový projekt, nějaká zajímavost, ale nikdy nic, co by mě nějak lák a řekla bych si ano, tak teď plynule skončím s tímhle a volně přejdu do něčeho jiného. To prostě nešlo. Tak já jsem si říkala, dobře, tak to udělám tím způsobem, že jedny dveře zavřu a nové se mi otevřou. No to je pravda, ono je teď to... Teď jsem na chodbě. Teď jste na chodbě. Ale ono je to trochu problém, když jste ve zpravodajství, abyste hned byla jiná. Je, já tomu rozumím. To určitý problém je, že jo, protože taky ty lidi se leknou, že už jsou zase zprávy, když vás uvidí. Ne, to bych právě nerada. Tak no. Já taky se snažím nic neuspěchat, odolávám nejrůznějším vábničkám a... No ale tak vy jste měla ohromný úspěch, že jo, vždycky jste byla u lidí ohromně oblíbená. V rámci všech těch soutěží, ale prostě trvale oblíbená. Čili ta televize by vás asi měla vnímat jako kapitál, pokud je při smyslech. To se mě ptáte? Ne, to tak nahazuju. Aha, jo. Schválně, co na to řeknete. No ne, tak uvidíme. No ale vy přitom žijete mimo Prahu, že jo? Ano.
To je taky zajímavý. Asi hodinu jezdíte, nebo tak, zhruba hodinu to vyjde. Když je velký provoz, tak tu hodinu určitě. Večer většinou to bývá o něco kratší. A zajímavé je, že v tomhle století mužů všechny vaše děti a i vy se jmenujete po vás. To není pravda. Ne. Voldánová jste si nechala, že jo? Voldánová jsem si nechala, ale nechala jsem si to z toho důvodu, že jsem měla již před tím, než jsem se vdala syna. Mm-hmm. A ten se jmenuje Voldán. Voldán. Po mně. No. Století mužů. Tak to je drobná výjimka. Jo, drobná výjimečka, no. No a takže my jsme doma dva Voldáni a tři císařovští. Ano. Takže Volcířovi už nám říkají. A my se možná necháme přejmenovat. Prosím vás, je to dobrý bydlet takhle mimo Prahu? Má to svá pro a proti. Jo. Řekla bych, že pro převažují, protože jste v přírodě. Tak a řekla jo, bych, že na vesnici, kde bydlíme, ty vztahy jsou daleko lepší, vyrovnanější. Lidi se tam mají k sobě blíž a mají se radši. No ale ono není vždycky o co stát, když mají k sobě lidi blíž. Tak v tom dobrém, záleží, kdo tam v tom je. Dobrém slova smyslu. Má to dobrý soused. Máme skvělý soused a hrozně mě baví, že prostě pořádáme spoustu akcí. Vy jste tenhle ten kolektivní soužití, jo? Tak já nejsem na kolektivní soužití, ale baví mě, že když jsem na vesnici, tak mám kam jít, můžu si jít zahrát bowling, můžu si jít zahrát tenis. V Praze taky. Jako. To jo, ale my to máme přímo ve vesnici. A vlastně my to máme tady přímo ve městě taky. Já vím, ale vy máte těch... Tak možná je to o tom, že tím, že tam ta vesnice je taková neúplně typická a že ty lidi se potkávají, třeba revitalizace rybníčku. Máte tady někde nějaký rybníček, malinký rybníček? Máme, no. Kde by se sousedi sešli, každý z nich přinesl nějakou dobrotu. Každý z nich, tak to je v Praze hodně lidí, jo. To je v Praze na úrovni Spartakiády potom, ale... samozřejmě v hostivaři máte jako přehradu, rybníček, že jo. Myslíte. A můžete se sejít se sousedem. A můžete se sejít v kočárkárně. Atmosfér. V prádelně. Já znal právě lidi, co se scházeli v kočárkárně, v prádelně, hráli tam country. Na klepadle. Ale já na to nejsem tak úplně, ale zase chápu, že někdo to má rád. Že? Prosím vás, a teďko, jak to je v té Ostravě? Dneska to máme denně na talíři kvůli teda dolů Paskov a tak, ale vy to tam znáte dobře. Ne? Nejdřív zatrhli ty komentáře a teď přešli na ten důl Paskov. No. Jo. No ale bude to hloupý. No. Ale je tam cítit, že se tam žije hůř? No. Jako myslím v Ostravě. No vůbec po té revoluci, tam se tak jako odlomila ta výroba, tam... Že spousta lidí jako byla ve strašné deziluzi. A... Jo. No. A vy to divadlo jsem koukal, vy to máte jako eseročko, nebo co? My to máme jako eseročko, to jsou takový, my jsme taky divadlo samých experimentů. V 70. letech udělali experiment, že sloučili všechna divadla, to bylo taky moc dobrý, to bylo chytrý. Hmm. A pač to vedlo akorát k rozkradení našeho majetku, ale ticho. A teďkom zase, že budeme eseročko, nás totiž město rozpustilo nějak, no. A nevíme proč, dneska nevíme proč, ale my jsme trvali na tom, že to divadlo budeme hrát a jediná možnost, jak to udělat, tak bylo založit to eseročko. A jako vy jste teda společníci toho divadla všichni? My máme vlastně, máme majitele vlastně, jo. Který jako má i tu ochranou známku divadlo Petra Bezruče, domnívám se. A co 3 roky žádá o grant, výhledově zase na další 3 roky, takže jako na nějaký větší rozmáknutí to není. A závislí jste na tom, jaký grant dostanete od kraje? Od města. No, od města máme, ten grant se příliš na rozdíl od jiných cen nezvyšuje, mm-hmm. Takže se ubírá na kostýmech a na scéně, na hercích. Šetří se. No tak jaký jsou tam platy v divadlech teď? Báječný. No tady u Bezruče třeba. To se nesmí říkat. Průměrný. Průměrný? No. Asi jako průměrný plat v Severomoravském kraji. Díky. To si najděte v tabulkách. A kolik to je? No by ta inkaso jsou 2/3 z toho. Jo, my pojedeme takhle úplně v kvízu. Jako televizní kvízu. Soutěž. Ta je to kolem té 20, no. Kolem 20 tisíc. Dobrý den. No tak oni vám dneska řeknou, že je to lepší než nic. Je to lepší. No ale tak vyjezdíte hrát taky do Prahy, že jo? Mám tu čest. Do filmu, do televize a tak dále. Mm.
No a tak, kdyby na to přišlo, vy jste jeden z těch, co by možná tady mohl být v Praze, ne? Kdybych chtěl. Jo, kdybych. Bez maminky být někde. No, ale tak zase, tady bych zapadl do takový masy těch už, jakože jo. No, když to takhle, no pozor, moc chlapů já... není. Ne? Jako takových starších. Ale jo, ne. Jsou nějací. No nějací jsou, ale moc jich není. Ale v Praze je prima, ale já nejsem jistý, jestli bych v tom městě chtěl žít. Třeba. Ne. Je to však hektický, ne? No trošku hektický. Je to takový velký a spíchal jsem. Tak, Norbete, vy když máte volno v Ostravě, jak co děláte? Jezdím do Prahy. Já jsem právě to chtěl porovnat s tím, jak si ho užíváte v Ostravě, jestli to jde v Praze taky. No, já tam mám chalupu kousek, když je hezky, tak jezdím na chalupu. Na chalupu. No to byste mohl odsud taky. To je daleko. No daleko to je, no. Vy jste takový línější? Ne. Ne. To jsou pomluvy. No. Děláte nějaký sporty, Norbert? To je teď móda. Běhat třeba. Jo? Ne, nedělám. Ne? Ne, ne. Ne, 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 já jsem už dost... Já mám náročné povolání v podstatě. Občas člověk musí běžet na jevišti, nebo tak, nebo... Jo, vlastně, nebo hraje sportovce. Nebo hraje sportovce. Teoreticky všechno zvládám, diskobola umím. Jo, čili tam si to člověk odžije. No a koukáte se trošku třeba na ty mladší herce a na ty seriály? Koukáte musím, na to? No a musím. Co si o tom myslíte? Jak se na to tak koukáte jako zkušený herec? No, jo... No, ti sportujou. Ne, ale jak se na to díváte? Zdá se vám to, že se to nějak mění, to herectví, nebo je to jiné? Tak v tom divadle ani tak ne, možná v té televizi mně přijde, že se to tak úsporně uspořilo. To herectví, no takového toho, nic herectví. No, protože se tam hrajou takový civilní postavy. Ano, civilní postavy. Já jsem když jsem dostal takovou kartičku, to byla PFka. A tam bylo emoční rejstřík Chucka Norrise a tam bylo vztek, vášeň, křik, láska. A mě to hrozně pobavilo a pak jsem se tak zadíval na nějaký seriál, že by to podobný hrozně. A bylo to tam. Tak že... No ne, jak když se dívám na nějaký starší inscenace, jak se jdu kouknout na herce, protože to byly takový individuality, mně přijde, že to se trošku... Vytrácí. No. No ale co když vyhrajete v takovém seriálu, tak... Já nehraju seriál. Žádný? Ne. Nevšimli si těch hodnot. Přitom ale oni často, aspoň teda, co já viděl, často vás srovnávají s Rušnickým, ale oni se tváří, že ho napodobujete, že jo? A vy jste mu podobnej typově. No. Teda myslím s panem Rudolfem Rušnickým starším. Já vím. Mě to... Ale jste mu podobnej typově. No. No mě to těší, pokud to někdo myslí hezky, ale když to někdo myslí, já. Že... No, děkuji. No, ale když někdo myslí, že to dělám schválně, tak mě to zas mrzí, protože to skutečně není mým účelem. Není. No ale já myslel, v nějakým tom seriálu, co běží každý den nebo každý týden, to vy nehrajete? Ne. Jak je to možný? Já? No ne. No protože zaprvé teda bych musel dojíždět každý den a... Každý den? Se, no, no, tak byste no když přespal, to běží každý den, tak to musím... Ne, no, to no. Se natočí. Já jako, vím, jo, já vím, to je tak. Dobře, no, tak. Ale. Prostě je to časově náročnější a to by mě asi tak, že nepustili z divadla. Z divadla. Asi ne. No tam vyhrajete pořád, že jo? Tam já hraju pořád. Skládáte tam hudbu? Skládám tam, snažím se dělat hudbu scénickou, tak já... No, složil jste... Já to vždycky to dělám scénickou hudbu, protože vždycky... To, co já si představu jako herec, že by tam mělo být, tak... Že to je takové, mně přijde docela jako, že spojení dobrý v tom, že jako herec, jakou atmosféru bych chtěl aby tam byla. Hrála, ano. Tak se snažím ano. Potom doma. No ale vy teď začínáte s tou kapelou znovu zase vystupovat. To je jiný, to je kapela z Gimplu, to jsme založili na gymnáziu, prostě SSM nám koupilo bednu. A ne pro bednu jako. Jednu. No. Tím se asi 25krát zvýšila aktivita celé školy. No. A na to jsme tak hráli ty párply, že jo? A teď se teda vracíte k tomu? Teď jsme se 30 let neviděli a pak jsme si nějak jako zavolali, že nám je potom smutno, tak... No, to je teď móda. No. Dneska máme jako těch beden víc a už zase nic neumíme, tak... A vy tam hrajete na co? Teď jsem fastnul bicí. Bicí, jo? No. Jako bubne, já jsem předtím hrál na kytaru, ale teď... No.
teda snažím se, no. A to je sport taky. To je sport. To se musí člověk hejbat, že jo? No. On to ví. Co to si zapomnul? Ne, ne, ne. Franto. Ne? Ne, ne, ne. Já myslel, jestli si nechcete. Ne, no, ne, ne, ne. Ale tak vy budete teda v Ostravě, když tak se budete dojíždět a tady ty věci osobní. Ale v Ostravě je fajn. Jako já to město mám jako opravdu rád a k tomu divadlu mám prostě hele, sentimentální, až bych řekl téměř rodinný vztah. No, no budej, tak to, jako, tam byl pan otec. A... Byl tam pan otec a jsem tam já. A... Co myslíte třeba v kultuře? ODS, jaký tam máte program? V kultuře? Já myslím, že tam je klíč dát prostor, nenechat, nezasahovat nikomu do toho, jestli bude vysílat to, či ono. Jestli tam tak bude... ono trošku se o to zasahovat musí, to tak se všude na světě dělá. Tak sami jste říkali tady, jaká je nervozita v médiích někdy. No to kvůli ODSce hlavně, že jo? Kvůli ODSce, kvůli mě? Ne, ale těm druhým, ale... Byste koukal rád, Langry, jak vyváděl že... dřív a všichni ty vaši čoklové modrý tam. Já myslím, že to, co herci potřebují, já sám jsem, byť teda ochotnický herec. Já vím. Tak to, ne, co ale... potřebují, je já, prostor, svobodu. Já neříkám, že vy, ale to byste koukal. A druhá pravda je, ono to má svoje regule nějaký ze zákona, aby se jaksi nemohlo to zvrhnout, že si nějaká strana udělá z televize svoji propagační almaru. Ale na druhou stranu je pravda, že například ty rady by měly být volený z osobností, které nejsou spojený s politickýma stranama. Nemůže, zase někdo musí říct, kdo je ta osobnost. Ne, to je teď v tu chvíli už se najednou to staneme. Ten je kamarád tamhle toho a ne, říká tady o tom tohle a tak. Tam stačí to říct, bude jistý. Tam nominovat akademie věd a něco, ať si nominujou. Církve jednoho člověka, něco si jak vědci, něco školy, něco umělci a ty si tam dá jedno a za toho si budou zodpovědný. A vyberete ty instituce a hotovo. Jo, ale a tam pak... máte ODSáka, socana, tohle. Ty furt kuchaň, kaj zase tam bylo víc socanů než nás a už píše. Protože se, a tam dáváte ještě ty na skládku, takový ty, co se jako někde neumístějí, že jo. Ale to je těžký. Potom, to je zavážka normálně. Když nesete fyzicky odpovědnost za některé činnosti, a tohle byste chtěli v kultuře? Třeba na země. Já si myslím, že jako my jsme udělali hodně pro to, aby ty divadla jako takový, aby přešly na obce, aby tam byla víceméně svoboda. Já vím, že vy budete říkat, že není. Já jsem si ono, bez zažil... koruny ta svoboda je mrňavá, no. No jo, někdy, tak buď no. každá koruna, kterou vám kdo dá, tak ji bude chtít hlídat a ty svobody vám bude ubírat. Pravda, to s tím ano, asi souhlasíte. Takže tam najít kompromis... Je vždycky dobře, těžký. Ale čili vy byste byli ochotní trošku ty rady, aby to bylo normální, aby to nebylo takový hektický, jak je to u nás? Já si myslím, že prostor mají dostat režiséři, prostor mají dostat jakoby uvnitř toho divadla. Někdo je odpovědný za tu ekonomiku jako takovou. No, ale to oni vám vždycky řeknou, že bohužel kvůli ekonomice u těch divadel, který spravuje stát, jako je národní, můžete si vždycky... Přijde manažer takzvaně. Přijde manažer, hele. Vyskakovat do úrovně našeho rozpočtu, který máme. Vy doma, já doma, divadlo, kdokoliv. Prostě hele, nemůžete rozdělit nic, než vyděláte. Ale dobrý rozpočet, když jste koupil ten statek, tak máte dobrý rozpočet, ne? No samozřejmě, měl jsem dobrý rozpočet, když jsem koupil statek. No a vy jste to koupil po rozvodu, čili dobrý. Vypořádali jsme se s mojí ex-manželkou. Pozdravujte ji někdy, mluvíte spolu někdy? Mluvíme spolu, máme, zaplať pánbu, nadstandardní vztahy. Jo. Jak nadstandardní? Vycházíme, no tak v dnešní společnosti není normální, že když se, nebo není úplně normální, že když se dva rozvedou, že se spolu dál baví a nemají spolu problém. Ale jsme schopni si spolu dál no. bavit, sednout si nad problémem, pokud no. je. No. Třeba se jí svěříte, jaký máte problémy s tou novou paní? Tak to zase ne. To zase, ono taky, to musí snášet dobře ta vaše nová paní, že jo? Ne, já jsem rád, že vycházíme s dětma, že prostě nemáme žádné konflikty.